Mama, autobus, oh shit, ahoj. Jdeš na druhou stranu, už to zmotal. Tady se chodí tadyhle. Natočit celou tu skvadru. Už se to blíží. To je až lopníka. Že tam mají asi lepší cestu. A jsme na osadě. Vrzavý kemp. Bohniště v lese, to je zákaz. Vypadá dobře. Ahoj. Mady. Ahoj, ahoj. Můžu dát někomu chleba, no. Ale ty, kde jsi? Linka měla bušťa. Jo, měla. Já pan Vládovi, ty vole, ty furt si kupuješ ty bušty. Dělal naložil chleba. Maso. Opeče si chleba. To tam bude kňoura, tak přeze pevě. Těhle dala, že jsi dala puš, tak jsem to dal do kapu. No, tak pojď, považ no sto. A je to. Loušku a Šumava, dobrý dojmy. Parádní, a měl výbornýho parťáka. No. Je to za. Jdi pryč! Co máš? Buddy! Nic se objevil. A pak Zuzano, okaž, vytáhni sukně.
Coprej a pan Hlubokaš kolena. No to je hodný glu. Stát pod širákem, jak tě zná. Tímo, ještě, že nemám batoh, abych to nepodlel. Jsi se mě dělej prdel, ty vole. To není prdel. Starý člověk, 72 roky. Já vám už starý bošel. O, tak do papiňáku. Jako obsah říkal, žádný to není starý, co to máš. Do papiňáku. Jardo, včera ten vlkoda v tom biliáru měl 80 kilo. Ty vole. Pozor. Na rozpálenou zem. Zlatý Bčko. Dneska nešlo nic vymešlo. Nešlo. On taky Jindra řekl. Jedna hodina. Do fantastiko. Jedna hodinu zrovna. Víc nejdu s tebou. Tepa je tady dobrý. Samozřejmě čtyři. Další sorta dorazila. No, já vždycky s ním jdu. Říkám, seru na tebe dvě piva do domů. No, dáme dvě a pomalu jdeme. No přece bys mi tady nenechal. To mi nedělej. Dopadlo dobrý. Výborný. Ale dneska byly plánovaný ztráty, ale vypadá to. Ale babi, tak to už začal. My chodíme, tedy 12, 15. Dobrý. Je to někdo? Jarda, hoďme. Já to slyším poprvé. Já taky. Když prý ženskou podržíš snad 3 vteřiny, tak to zahrávám. Za co? Třikrát. Takže jednou? Za co? Když jí podržíš? Za cokoliv. Za cokoliv. A co se stane? Že po ní jede. Nebo jak to řekl? Ne, já tě budu držet, já. A jde to v obráceně taky? Jednou, dvakrát, třikrát, tři vteřiny. A znamená to, že ti tím dávám najevo, že tě chci. A kdo to řekl? Bohouš. Taká heurouka, trilobití. Heureka. Ahoj. A on se nehojil a upadl. Ale natoč taky ty Bčka a Cčka tamhle ty. Jo, vem je tam taky. A natoč tam ty nažerebíci. Halo. Ty tam nacouval ten manekín. Pro mě. Jinak všechno bylo 640, 840. Ale ty byly poblivotě. Máme prý se svábit při východu stu. Ahoj. Váleční reportéři. To jsou je tady hezké, ale. Kdo se tady vyštěl? Jedovatý hodnotové. Ne, Tondo. Schejpni hlavu, kamaráde. Tunel před námi. To byl. Jsme na vokzále. Tak pojď, Conteso. Už běžím. Budíš světlo. Jsou tam rybníka štěstí. Teď to půjde. Však to je nějaké. Ježišmarie. Ale tamhle se podívejte, ty pěkný baráky. Ten je pěkný, tohle. To je to všechno zajímavou upravený, střechu. Hezký. No. Ten, máme ten barák, ty střechy má pěkně zajímavé. To má ty došky, ne?
To víš, že jo? To jsou ty došky. A to vedle takové. Já víš, že tady. Má hotový, všecko. Věnuje se práce. To je špatný. Mamon ho zapátil. Měl by to být za 5 minut. Tam to je bez vás. Vyjde se tam. Asi jo. Číslo má elektrický teda, no. Doufám, že stupní teda jízdný bude stejný. Až tam to večno nahoře. No. Toníku, ty jsi sedl vedle mě. Poslední fulárem domů. Rámu svůj práši. Tady. Tady. Musíme počkat, až vleze sluníčko. Kvůli fotkám. Ale to je maximálně na 200 kilo. To už se to, teď už jsem to přetížil. A ty jsi znovu jedna, jsou úplně do tisíce, takže se to dobře počítá. Oni se musí tady hrát, tadyhle je ta pila. Je to pěkný. Pustíš mě tam kousek. Jo, tohle to není kempik, to jsou ty chatky pod tím, jak se vtéká Javornice. No, Javornice, to jsou ty chatky, co se přímo u toho. No, tam jsem. Kempik až vzadu a jde. Jenom tohle. Ale první středa. No, my jsme nestačili, no, jako poledne. Jo, sorta. Jo. Tak co? Ty jsou nádherní. Takže to je opravdu ostrov, to je hezký. A myslím, že to je náhodou do toho mlýna. No. Tak kde je to sluníčko? Já asi se budu bát.
Tak ho tam nechal. Si to musím poříknout. No jenom, jenom předržet. Já se budu bát tam pak. Podívejte se. To je, ale když to kupoval Petko, soused tady, říká, že bude jako ve sklepě. To znamená, že mají třikrát větší ztráty drátek než my. To znamená, že třeba můj kamarád jim tam něco opravoval, nějakou pasivku. A když ten drát chtěl vohnout, tak ani nemohl. Mají silnější dráty. Máme to. Máš to, ale nerozumím. Tak to je ten elektromotor, který poháněl sedle nejví. Tady vydělej, když se je to rozšířilo tak rád. Elektrický hlad, tak byl původní hlad. A tady jsou věci světla, na těch který když se rozsvítili, tak tam přijeli tři hasičky kvůli, aby nastoudělalo nevím. Takhle to bylo to osvětlení. Je víc izolátů, postav a rozvodový stoup a tak dále. Takže to jsem chtěl přiznit. No ale úplně největší rarita asi, největší rarita je ten generátor, protože o tom jsem ještě moc nemluvil, ale jinak tady máte, si můžete první vidry do první ekologický záhry a jsme tady o to Vojta Benečka, to je evidenta, takže udělíte. Já jsem pořád jezdila s rodinou a tady tady včera, tady už je skoro 100 let a další ukazují tady, jak tady maminka měla v té době erotický taky. Když došlo k rozvolení toho hodnání, ty byl ještě nějak rozumět. No to není u nás tedy, podnikání jednak. Elektrárníkům a zahradníkům. Ale aby to vlastně byl kapitalista, tak to jsme měli mít jenom generátor 35 kW. No a co dělali nějaký Cimrmanové? Opatřili si to víc, jen nasili na batičku, na batičku. Takhle se jo, takhle jsme klíčkovali, jak bylo to postovat. Tady jsou ty výsavače, jak to prodával. To dnes říkají, že to skutečně pejs nezahudit, že to prodáje, když tam nebyl elektrický trón. Jinak všechno máte tady u Jirky. Tomu statkářu. Tohle tam máte všechno, tak je to. A kdyby to dovedli dopravit ani ne do polovičky, tak, že to bylo nepoužitelné. A najednou zjistili, že tohle znamená, že celý svět může být elektrický trón. Psalo se to Timesy a všechny noviny, píše se to dodnes. Najdete v francouzský experiment. I na mých stránkách to najdete. Ježiš,
dobrý. Hej, kolika. Už ti zamrněl, jo. Zase nic. Zase bychom byli měli štěstí, že to zastavilo ne někde v polí, ale zrovna u pivu. Děli pukrla. Tady narazil, ožralý blbec, jel z toho kopce. Nevykrouh tuhle zatáčku a tady, tady byl takový uštěnej z té stráně. A dej to do televize zase. Ale ne, český blbec. Ježišmarja, jsem nechtěla ti tam vadit. No, po večer se na ní vemí před držkou a vyhodí a jo, vím ještě jedno, jak si dala asi dvě piva za flašku vína.